Ráno i večer mi packu dá, pomůže mi chodit, když spadnu vstát. Oblekne mi svet, tričko, kalhoty. Simply the best. Asistenční psi z centra Help Pes jsou opravdové hvězdy v péči o lidi s handicapem. Přijďte na benefiční akci, kde budou předáni novým majitelům. Vystoupí Karel Gott a další. 12. září na cvičišti v Motole už od 10.30. Simply the best.